Dneska bude opět hlavní roli tahleta krabice. Čau, tak dneska už po pátý budu rozbalovat tenhle mystery box. Pokud jste některou z mých předchozích epizod neviděli, zopakuju pravidla. Kátě jsem poskytl finanční budget a ta dostala za úkol mi za něj koupit na AliExpressu věci, které nutně potřebuju, anebo věci, o kterých ještě nevím, že je budu potřebovat. A tohle je to video, ve kterém budu ty klenoty rozbalovat a zkoušet. Tak jsem zvědavej. Jinak Káťa je za kamerou a opět mi balíky bude házet. No, když já už si nepamatuju, co to má být. Je to dlouho, co jsme to natáčeli, co? Abych nerada začala tím nejděsivějším, to se na tebe nechám, až budeš trošku zpracovaný. První balík. Ty kráso. Já jsem ti musel dát slušný budget, co? Já jsem spoustu zatáhla ze svýho toto. Tak to děkuju moc. Lidi, tohle to je lettering pro zrcadlovku? Jo? Nejdřív myslím, že je to pro mobil. Ne. Jako hele, nechci se radovat předčasně, přece jenom pořád je to z Číny. Je to přišlo hrozně hustý. To je cool. Tohle vypadá hrozně dobře. Koukám, že na tomhle širokém objektivu to asi nebude úplně to pravý ořechový, protože ten široký objektiv má prostě tak široký záběr, že zabírá hrany právě tohletoho světla. Hlavně zjišťuju teda, že do tohletoho evidentně potřebuji ještě baterky. Každopádně nějaký jsem tady doma vyhrabal z ovládače a tak nějak podobně. Plus, minus, minus. Má to takovýhle displej. Ty kráso! Ale každopádně člověk je potom osvícený takhle přesně tím ring lightem a když to potom je tady takhle přímo jako na tom objektivu, tak to potom dělá i takový ten zajímavý efekt těch kroužků ve očích. A dobrý na tom je, že kromě tohle toho čirýho skla, tam jsou ještě tyhle ty kroužky, takhle jednoduše se to vymění a mám tady modrý světlo. Podobně i tak bude fungovat tenhle ten žlutej. Jo. No a tenhle ten je oproti tomu původnímu takhle zakalený, což nám bude dělat i jemnější světlo, takže to nebude tak ostrý. Příjemnější, jemnější softbox. Co to umí dál potom? Já ještě můžu přidávat nebo ubírat intenzitu. To je bomba. Tohle je skvělý. No, uklid si to a pokračujem dál, to dobře bylo oblíbené. Hej, já tohle nemůžu ukázat ve videu. Tohle si myslím, že jako na YouTube projde. Tohle se bojím, že asi jako že neprojde. To milé. Připomínal mi tě. A jako jo, jistou podobnost tam vidím, ale radši to nebudem rozmazávat. Myslím si, že hele. Nic moc nečeká, co? Vypadá to trošku jako zubní pasta. Jako takhle, já vím, že ty věci jako z toho ale chci zkoušet to, ale jestli to je zubní pasta, tak to se asi budu bát jako vyzkoušet. Není to jako zubní pasta? Ale jo, taková typická zubní pasta. Jako teď mě to trošku evokuje ořezávátko, ale ořezávátko to nebude. Co s tím mám dělat? Tady se to otevírá? Asi jo. Co to je? Jako reálně, co to je? Nějaká čínská verze ježka v kleci, nebo já nevím. Tohle vypadá, že se tam jako do jisté míry urvalo. Můžu to tam zkusit narvat ty, do těch kloubů. Měl to být dávkovač na zubní pastu. Tam takhle zatlačíš kartáčkem a ono ti to dá pastu na kartáčku. Ale já to pak zkusím rod. Ne. To je ne, tak ono se to jako dá takhle otevřít, jo. A teď si to tady hezky dáme dohromady. OK, tak Colgate tam nepasuje. Nice. Tohle jsou na led formičky, tak jsou to na pečení. Ne, já už to jo, na zmrzliny? No! A tohle to jsou k tomu. Jistě, dřívka. Tak to musíme hnedka vyzkoušet. No to teda. Každopádně se mi líbí, jak se mi tenhle ten AliExpress tady začíná hezky prolínat s baštou. No protože jsme zjistili, že doma nemáme žádný džusy nebo žádný jogurty a tak podobně, který bychom mohli proměnit ve zmrzlinu, tak si uděláme kolovou zmrzlinku.
nejdřív se tam takhle protáhnou dřívka. Ono to má i takhle to? Aby to zůstalo rovně. To je vymakaný. To je mega vymakaný. A pak už se to jenom takhle něčím zalije. Tak, teďko jdem mrazáku. Druhý den, jdem se kouknu na výsledek. Vyteklo. Teď jsem zvědavý, jak se s tím poradíš. Tady to docela dobře ven, což je fajn. Tak jaká je kolová zmrzlinka? Dobrá. Ty to koušeš. Jsi monstru. Yes. Jo. Dobře. Tohle toho jako zatím moc nevyčtu. Z tohle toho zatím taky moc nevyčtu. To je balíček plných malých bílých krabiček. Já bych se hrozně smál, kdyby v tom byla další bílá. No ne, je to to, co si myslím, je to... No, co si myslíš? Já si myslím, že to je bezdrátová nabíječka? Ne. Tak jsem v hajzlu. To bude taky něco hrozně luxusního, stejně jako to první, jo, ale co to je? Takže na tohleto si použíš hrneček na kafe a ono ti to udrží teplý kafe. To je. Viděla jsem i lidi, kteří to používali na svíčky. Jo, že nezapálí svíčku, ale jenom ji nahřejváš a ta vůně se z toho jako uvolňuje. Jo, a ona potom ubývá mnohem pomalej ta svíčka. Mhm. Tak co? Ta plotínka je fakt hodně rozpálená, i když je na ten slabší, jestli na tu slabší teplotu, že fakt je to o spálení a já bych se docela bál možná to i ten hrnek jako položit, aby se nahoru nezačal nějak pálit, takže jako na ohřejvání hrnku asi ne, ale na jiný účely ta plotínka může být fajn. Bál bys na to postavit tu svíčku, jak jsme se o tom bavili? No. To je moc dobrý, co? Asi jsme možná měli strhnout to papírový. Jo, no, ale tak jakože přesně, jo, jako je to papír, ale... Stane se. Další balíkos. Je hrozná škoda, že to nestihlo přijít všechno. Jako ještě loni jsme to objednávali, ne? Všechno tohleto. To bylo máme na streamu dokonce, jak to objednáváš. No jo, to je balanční hračka pro kočky. Víte, jak jsem na to přišel? Myslím si, že znám dostatečně svoje kočky, abych věděl, že tohleto mají mnohem radši než tohleto. Tak co? Co na to říkáte? Sirince je to nějak jako jedno? Jak to hodnotíte, kočky? Tohle to je asi fakt drahý AliExpress, co? Tohle je, prosím pěkně, laserový projektor na klávesnici. Jestli to správně chápu, tak tohle bych měl připojit k iPhoneu a ono by mi to mělo promítat klávesnici na mojí, na desku a já prostě podle toho nějak budu, jsem zvědavý, jak to bude fungovat já tohle. Já jsem mega zvědavý. No jako tohleto zařízení asi nebude patřit úplně k tomu nejnovějšímu, vzhledem k tomu, že to má podporu Android 4, iOS 4, Windows XP. Každopádně to neznamená, ale že by to nemuselo fungovat. Uvidíme, jestli to je nabitý. OK. To je cool, teď jenom to potřebuji ještě nějak spárovat třeba s telefonem. Koukám, že to umí i různý gesta. Takže já když si najdu poznámkový blok. Tohle je cool. Jak s tím hodnotíš tento AliExpress? Ty kráso, tohle jsem fakt jako nečekal. Od nějakých jako plavkovýho speciálu jsme se dostali úplně někam jinam. Tohle to je, tohle je jako hustý díl. Jo? Tohle... Tak na, ježiš, teď jsem ti si mohla zrpat do ruku. Koukám, tohle byla nějaká hrozná kravina teďko. Konečně! Počkej, evil. Budeme to dělat tady? Já se těším, to píše, jo. Dej mi minutku. Jo, v pohodě. Dej si na čas, to je dobrý. Kdybyste náhodou lidi nepoznali, o co se jedná, tak tohleto je, znáte depilační pásky? Tak tohleto je depilační vosk do nosu. To bude bolet jako kráva. Fakt to musí bejt? Jo. Opravdu? Těším se na to už velice dlouho. Jako do této chvíle se mi ta epizoda líbila. Jak člověk dokáže hrozně rychle změnit názor. Tak, teď to dáme tady.
Už teď mám pocit, že to bude fakt bolestivý. A drž? Přesně, ještě si to podržím, no, teď jo, v pohodě. Budeš to sám vytrhávat, tak... Jo, no, tak aspoň, že tak. Druhá? Ježišvarja. Víš, tam... už jsme u toho. Dobře, tam je potřeba taky, jo. Mhm. Mm. Ale tak to bylo dobrý, to ani nebolelo. Hele, čím to tam budeš mít, tím hůř, jo? No, pojď. Nebolalo to tak, jak jsem si myslel, že to bude bolet. Ukaž nos. Tak ještě jedno. Ok, tak tohle se bojím, že bude fakt hodně bolet, protože se dostala do mýho epicentra. Chlupovýho. Jsou momenty v životě, na který rád budu vzpomínat. Tenhle mezi ně nepatří. Oh, počkej, pane bože. Co? Jo, oh, vzpomínka do našeho alba rodinného musí bejt. Nice. Tak jdu na to. Pane. Jednou, druhou. No krásný. Takže říká, že mám zase na měsíc klid, jo, se zastřiháváním chloupků. A já si myslím, že tohle by si měl každý chlap vyzkoušet. A nebo spíš možná radši ani ne. No není to tak hrozný, hele, vem si to, že teď budeš mít fakt třeba na měsíc klid, jako. Takhle, příjemný to nebylo, ale když na to teďkon zpětně vzpomínám, tak vlastně tak hrozný není. Tak mi hoď ten poslední balík ještě. Zatím to vypadá barevně vevnitř. Tohleto sice vypadá jako takový to udělátko na okna, ovšem nenechte se zmást, protože já přesně vím dost dobře, co to je. Ultimátní čistič gaučů. A nejenom gaučů. Tady, on to chytá dovnitř? Jo. Tak, trošku si to tady ještě zasněžíme. Neho! Tak, stačí doby, děkujeme. A i vyzkoušíme, jak moc je to funkční. No, jsem zdravá. Já taky. Jú. No ale jako dobrý. Jo, hodnotíš to dobře? Hodnotím to 6 bezoárama z 10. Bezoárama? No to je to, co ty kočky vždycky z toho žaludku vyzvracejí, že jo, ty chlupy svoje. Teda říká se tomu bezoár, že jo? Ne, ale ne, 6 přeháním, měním to na 8 z 10 chuchvalců. Takže na závěr dnešního AliExpressu tahle ta velmi praktická věc. No a já osobně doufám, že tohle to nebyl úplně poslední díl AliExpressu. Proč? Protože, ale tak kdo ví, třeba ještě jeden díl stihneme.